Pojď, Čaky. Pojď, Čaky. Čaky, chytaj. Ono by to ukradla, ty. Dobře, pojď. Ono by ukradla moc. Dej pust. Dobrý, šikovná. Chytila Čeka, pust. Dužo. Nedám. Pust to. Nedám. Ať jde se dále. Kenžino, růža. Kenžino, vem si. Růža. Dej mi ty. Růža. Růže. Jak je malá. A všet nahoru. A nahoru. Tak, dělat, chytáme. Dobrý, připravený. Počem. Dobrý. Půjska zem, ono se tolik dává do země. Chytáš? Hej. Ona kde to chytí, bo tam tu to teď pustí, víš? No jasně, ne. Já musím až vždy přiletít, tam to nebo. Však je to jedno. No tak tě pustí tady, jo. No, ano, se vrátí. No do půl, do půlky kopce. Co jsi byla? Je to papela? Jo. Hele, do brány. Ten brány. A tak jsem na půži. Nebo vždycky čeká. Růžinko. Nechci mi vyfucená. Vychoď mě. Růžinko, zatanči. Nepůjde. Tam je. Nedá. Hele jo. Kenží dolů, jo. Je. Tak to zkubeš. No, hledej. Ho, vidím. No, hledej. Čaky. A šup nahoru.